nedělí Pravda končí týden, ovšem nedělí, v neděli začínají Aktuality. Příjemný, hezký večer. Ke jménu vaší obce by do map měli nakreslit velkou volejbalovou mičuru, aby svět věděl, co všechno se dá udělat, když nechybí nadšení. Tuhle větu jsem si našel v jedné z dosavadních 33 kronik volejbalového turnaje v Dřevěnici. Napsal jsem jeden novinář, který ovšem v tu chvíli asi vůbec netušil, že Dřevěnice, vzdálená 8 km od Jičína, v některých mapách vůbec není. Jinak ovšem jeho slova platí do písmene a potvrdil je i letošní 34. ročník nejmasovějšího volejbalového turnaje u nás. Ti, kteří mají volejbal rádi, se sem sjeli ze všech koutů republiky. Tak náš tým přijel tady z Třelnavic, je to od okresu Fridek Místek. No. Tak je to daleko? Je to asi 370 kilometrů. A jste tady poprvé v Dřevěnici? Jsme tady už po třetíkrát a líbí se nám tady, je tady fajn. Odkud jsem přijel váš tým? Z západného Slovenska, z okresného města Senice. Tak Dřevěnice je taková výborná atmosféra. Já to beru jako doplňkový šport. Ano, účastníkům se tu líbí, bez ohledu na počasí a o to dřevěnickým hlavně jde. Aby se tu cítil dobře reprezentant i neregistrovaný vyznavač volejbalu, dorostenec i hráč dříve narozený. Co všechno se tady u vás ve stánku připravuje? Připravují se rohlíky ráno k snídani a potom se připravují chleby obkládané. Dá se spočítat, kolik je to porcí? Asi 3000 denně. A kolik je to hodin práce? Děláme na dvě směny. Co tomu třeba říká manžel, že jste tady? No tak manžel tady píská, tak co by tomu říkal? Nic nemůže říkat. Pověz mi, kolikátý zápas tady pomáháš? Asi čtvrtý. A jak dlouho jsi to byla včera? Včera jsem to byla do 4 hodin. A nemá třeba maminka starost o tebe, když tu jsi tak dlouho? Tady je taky. Kde? Ve stánku s limonádou. Máte už přehled, kolik tu dnes hraje týmu a kolik jich bylo celkem? Tedy před týdnem 142, včera 216. Dneska 201.30, takže celkem 589, což je o 78 víc, než byl rekord v roce 1982. I tentokrát tu tedy důsledně dodrželi svou hlavní zásadu. Bez výjimky každý, kdo přijel, si mohl zahrát. Možná právě proto přijal nad letošním ročníkem záštitu Mezinárodní olympijský výbor. Nad obcí Dřevěnice, která má pouhé 200 obyvatel, tak zavlála a zcela právem olympijská vlajka. A teď ještě jedna aktuální informace. Tuto chvíli je ve Dřevěnici ze 174 celků otevřeného turnaje a z 57 družstev mužů okresních přeborů známo v obou kategoriích 6 posledních, vlastně 6 nejlepších týmů. Vítěze však budeme znát až po skončení Aktualit. Dřevěnice rovná se nadšení.